Hledáte dárek na poslední chvíli? Máme řešení. Na e-shopu Game Center Brno pořídíte dárkové poukazy, které doručíme ihned e-mailem. Stačí vytisknout, zabalit a dárek je hotový během chvíle. Letos doporučujeme 3 nejlepší zážitky. 1. Virtuální realita na 30 minut. Ponořte se do světa her. Beat Saber, relaxační výlety nebo adrenalinové střílečky. Zábava pro každého. 2. Hra v laser aréně pro 10 hráčů. Nejmodernější technologie Evo 6, týmové bitvy, zombie režim a další módy. Perfektní pro partu přátel. 3. Hra v laserovém bludišti pro 2 hráče. Pohyblivé lasery, napětí a bodové soutěže. Ideální pro děti i dospělé. Poukazy platí 12 měsíců, takže si zážitek užijí kdykoliv. Vyřešte dárky snadno na www.shop/gamecenterbrno.cz. Darujte radost a zážitky.